Ahoj, dnes si ukážeme, jak udělat vlastní logo. Začneme výběrem písma. Chceme něco jednoduchého, líbivého, originálního a aby to lidi upoutalo, jako je například tuto. Sakra, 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 sakra. Seru na to. Pokračujeme nějakou pěknou barvičkou a stínem nikdy neurazíš a navíc to vypadá fakt cool. Trošičku to zvětším. Připracnu to k tomu. Dále potřebujeme obrázek, který bude tvořit naše logo. Já tu mám například tohoto kuchaře. Dávejte pozor, aby vaše fotka byla dostatečně kvalitní. A za něj si dám hezky duhu, aby bylo vidět, že jsme milí, nebo protože proč ne. Celé to hoďte do nějakého jednoduchého tvaru, já tu mám třeba kruh, ale můžete i něco jiného. Vytvoříme ořezovou masku. Hodíme k tomu textu ještě nějaký pěkný pozadí, například tohle je fakt sexy. Doplníme o zbytek nesmírně důležitých a rozhodně potřebných informací a vhodně je umístíme do našeho díla. Ups, chybička. Tady by mu to zasahovalo do očumáku a tak slovo logicky rozdělíme, upravíme zbytek a text decentně zvětšíme, ať je z dálky hezky vidět. Gratuluji vám, tímto jste dokončili vaše logo a jste skvělý grafik. Tleskám. Bum, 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 bum. Díky za shlédnutí, ale teď už padej dělat něco produktivního.